Tak do utkání si myslím, že jsme dobře vstoupili. Dali jsme branku, měli jsme tam nějaké příležitosti, ale Baník dokázal taky nás zatlačit, taky tam měl nějaké střely. To jsme přežili a ten zápas byl celkově těžký, si myslím, nahoru dolů a my jsme to dobře ubránili, odskákali ke konci a máme důležitý 3 body, které jsme chtěli. Já se tam hodněkrát jste mluvil o tom, že míváte ty začátky sezon pomalejší, třeba i bez gólu pár zápasů. Říkal jste si, že dneska je to ten zápas doma, celku hezky důležitý utkání, že to bude ten zápas, když se rozstřílíte? Říkal, že ty první 3 kola byly těžký, samozřejmě jsme hráli proti těžkým soupeřům, který výborně brání a tam je těžší se prosadit. A věřil jsem tomu, že dneska doma to zvládnu, že nějaký gol dám a co se potvrdilo, ale jsem strašně rád za tu výhru, která je pro Brno strašně důležitá. Byl blízko hat-triku, ono a po každém golu člověk jako v podstatě neví, jestli se může radovat nebo nemůže, jak to prožívat tohle, i ten druhý gol se řešil. Oblbě, no, protože oba jsem se nějak tak neradoval, no, je to takový divný, no, je to zvláštní, protože ty emoce nemůžou jít hned ven, což je škoda, už tuhle sezonu neuznali 3 góly, prostě je to takový zvláštní, ale nedá se nic dělat, prostě se to zkoumá a tak to je a nemám to asi jediné já, no. Jednou jste mohli sama dál, Ševa ti dal delší, byl docela naštvaný nebo zklamaný spíš, nebo v tu chvíli? On naštvaný ne, zklamaný, tak škoda, no, kdyby to trošku dal kratší nebo větší cit, tak jsem mohl jít sám na gólmana, což je škoda, ale tak nedá se nic dělat, jako prostě to je, jindy to dá dobře, no, prostě je to škoda, ale naštěstí jsme ten gól nepotřebovali, kdyby šel sám na gólmana, takže bylo to těžký, uskákali jsme to, ale zvládli jsme to. Na konci už to bylo na hraně síly. Tak bylo to, jak říkám, nahoru dolů, ten zápas si myslím, že se líbil. A tak už nejsem nejmladší, tak samozřejmě ty síly ubejvají, ale zvládl jsem to. Myslím, že jsem dobře natrénovaný i kluci, takže pak tam dali vysokýho Tyžanyho a těžký strašně bránit a jsem rád, že to kluci uskákali a zvládli jsme to. Váš Tyžany dneska premiéra velice dobrý, pomůže vám. Tak já jsem ho sledoval, ho v Teplicích, nebo sleduju tu ligu, tak jsem ho vnímal a vím, že nám může pomoct, že to je dobrý stoper a dneska se Šurim si myslím, že to dobře odbránili a určitě nám může pomoct a je to skvělý kluk do kabiny zapad, takže já si myslím, že nám může hodně pomoct. Na něj se musí blbě hrát, nemá jakou postavu, těžko se dostávat. No jo, tak ve středu jsem proti němu hrál na tréninku velkou hru a nějak jsem ho obíhal, no, nechce se mi vůbec s ním nějak soupeřit, je silný, velký, takže samozřejmě je to těžký proti němu hrát. Myslel jste na hat-trick dneska, šel jste po něj? Tak byl by hezký, samozřejmě, ale ta šance už tam žádná pak si myslím nebyla a naštěstí stačily 2 góly, tak třeba někdy jindy. Při tom druhém gólu křikl jste si na Ševčíka, ať vám to určitě nestane? Ne, já jsem vůbec, Ševa to měl asi na dlouho, že na to nedošách, takže vůbec jsem, myslím, že na něj nevolal, nebo to bylo takový rychlý, ale myslím, že jsem na něj nevolal a se štěstím se to vykulilo až ke mně, no. Kubo, těší vás mysl, že jste se zase přiblížil do toho klubu kanoníru v Orba Goli, anebo to, že jste se osamostatnil ze čele Tak samozřejmě každý gol mě těší. Já už jsem to říkal, že nějak tam chci dokráčet a jestli to bude tuhle sezónu nebo příští, to je asi jedno a samozřejmě by to bylo pro mě hezký, ale nějak věřím, že tam dojdu a buď teď nebo příště. A ta koruna pro krále Střelců za prvoligově láká taky? Láká, tak jsou jiný týmy, který mají výborné útočníky a myslím si, že mají víc šancí i jiný třeba Slavia dává 5 gólů každý zápas doma, což je neskutečný a samozřejmě, když jsem tam nahoře, budu tam chtít být co nejdýl, uvidíme, stát se může všechno, neříkám, že bych to nechtěl takhle, ale bude to těžký. Ještě jenom k té tabulce, teda tam se spolu se už ty trošku tlačili, tak jak je důležitý, že teďka jste zase trošku odskočili a máte tam nějaký polštář? Tak
já jsem to říkal, pro nás to bylo strašně důležité utkání, které jsme chtěli doma zvládnout. Zvládli jsme ho, ty body jsme potřebovali a jsou strašně důležitý. A jak říkám, ty první tři kola jsme měli těžký, to od nás nikdo nic nečekal, nic jsme neudělali, takže trošku asi jsme předvedli dobrý výkony, si myslím, ale nic z toho a prostě ty, teď nám začínají ty soupeři, s kterými my musíme bodovat a dneska jsme udělali první krok k tomu, aby se nám dýchalo líp, ale my musíme pokračovat dál. Budou tohle klíčový body třeba odskočení od toho úplného spodu? Tak každý bod je důležitý a my jsme dneska chtěli tři. Máme je, jsme za to všichni strašně rádi, ale ta práce nekončí a my musíme teď ty body sbírat a prostě tady co nejrychleji odskočit, co nejlépe a mít ten konec třeba klidnější. Tady ty dva góly oslavíte to jako Van Buren nebo jako biatlonista krčmář? To, jak, už jako krčmář.